něco se vás zlože. Modlí se hned, pane Bože. Potom začne pilně smekat, na ulici třeba slekat. Se pobožným mužem jsou, chudého však honí domů, hází podně tisíc domů, nájemníka utiskuje, čelejínu utrhuje, jeda tomu, kde by se chtěl hnout. A byl to dím, a byl to dím, a byl to dím. Povrchu se mnoho leskne, ale uvnitř je to dým. U klavíru slečna sedí, do francouzské knihy hledí. Na vídeňské jezdí váli, ve Švejcaří sleze skály. Domovem je tu i tam. V počestu se ale bavit, je hůzít a něco spravit, pověd 300 bránů vařit, dobře péci, chutně vařit, a to neví nikdy kudy kam. A byl to dím, a byl to dím, a byl to dím. Povrchu se mnoho leskne, ale uvnitř je to dým. Mnojí říká, milí bratři, milujeme se, jak se patří. V nouzi rádi pomáhejme, smutku slzy utírejme, lásku bližním káže hůl. Stejně zatím, že až jídnou jste potem chudých lidí. Krásný večer. Chtěl bych se předem omluvit, že jste přišli o své stoly, ale to všechno jenom proto, aby se vás vyšlo co nejvíc, ale nebojte se, nepřišli jste o ně, protože ty stoly jsou zápiskované, čili po představení s námi tady můžete klidně zůstat, protože nám bude rád zde Honza a bude nás bavit svou živou muzikou. No a pak ještě přestávku poznáte, bude 10-minutová podle toho, že se rozsvítí v sále. Přeji vám příjemnou zábavu. Píšťali, ty si můžou hejtat po městě, ale my tu držíme na Dudy. To je poctivá staročeská muzika. Že by myši utekly. No vždyť já jsem se pro nich nikdy dosti natrdloval. To věřím, protože jste jak vždy v intrádě slyšel. Ale kdo byl na vojně? Jo, tak ten zná jinou muziku, až z toho někdy záda bolej. No? To byste odvídal hubu, jaká lička ve městě muzika. Ta vám mluví, kničí, hručí, hručí, to všechno máte teďka v muzice. Jak chlapa vedou naši penici, jak se to při měsícku může bubičku, jo? Ale co pak je to mládenci, střelil do vás někdo, jak do vrabců na hrachovišti? Hezky dokola, sousedé, zahradne vám pěkně od podlahy. Buď rád skřípal, že někdo neslyší. Skřípale, šavličko, kdybych tě neznal, myslel bych si, že mi chceš dělat žuč. Ale děti, ale to si přijít nějaký, to privádu se k nám poslechnou, když přijede nějaký zbabil nebo odkudci. To tehle až potí krev a muzik a poslouchaj, co stále křiče. Ale prosím tě. To je pěkná muzika. To je taky muzika, právě v tom teďka vyzdí všechno umění. No, tolary, že jo, tolary jo. Si chtěl říct.
Takový muzikant, když to umí podle nejnovější moty, ten svečer, smete za večer tisíce. Tisíce, ale dí, prosím. Jo, tisíce pojď nám smete za večer. No. Leč, tverák. Co? Tisíce? Tisíce, jak to povídám. A nač takový člověk hraje? No na co, na ledas co? No a taky na duny. Na duny, no to bys tomu dal. Ale prosím tě, to je poctivá staročeská muzika. Duny už tu byly za času. Krále, v obce, když byla zakrž celá obce. Ale prosím tě, ono by neškodilo, aby z těch časů zbylo víc než duny. Ale svět se postavil na hlavu a tancuje po ní. Ale dokud já zde budu richtářem, bude držet na dudy, rozumíš? A co se týče města, myslím, že by si tam i dietou měli uši dudami namastit. Jenom z jedné strany máte možná pravdu. Svět si žádá rovatý věci. Už se dávali koncerty na drýtačku, no proč by to taky nešlo jednou s dudama? Ale umět by člověk musel věc, rozumíte? A i co šopo, švanda, ten to umí z fundamentu. Dnes to akci není vidět, protože mu láska tlačí na osrdí a z toho pochází krátký den. A tak kdo to věší hlavu, jak to zmoklej kapoun? Jenom láska to je hrdový strávník, ale vidíš, dudáku, kdybys něco uměl, mohl bys jít do světa a vydělávat peníze. Pak bys neměl s láskou žádný hořkosti, protože peníze dokáže, ať si nespomeneš. Kdo má cloky, podepírá boky. Našinec to musí vědět, teď je na vojně. Peníze jsou pány světa, dukát to je starý rek. A co někdy stopka mluví, to by člověk sotva řek. Třeba jsi byl motorivo, třeba jsi poslý ušinec. Přece najdeš slávy sídlo, jenže to jde do peněz. Chceš-li zkusit ženskou jednost, chceš-li zkoumat přítele, chceš-li změřit panskou lásku nebo světské portele. Všecko najdeš, není leta, víru na dřeb nezavěz. Jenom vejdi na trh světa, ale nechoď bez peněz. Železnice, parostroje, trámy, domy, fabriky, to teď roste jako z vody, podle nové praktiky. Měj si ale rozum v paktu, hory, doly, světa, sles, přesně najdeš blaha šaktu, sily chudák bez peněz. Jen až půjde ruku armádě, cítím srdcem do nebes. Ano, jen v tom jednom pádě, dojdem cíle bez peněz. Tak to budíte. Já, švando, budeme zde cílit pánu bohu do oken. Boj, snad někdo ho prvně dvacetníkem. A džin sám. Nemám dechu. Mě, jako kdyby mě chtěli celý měky prasknout. Neslyšel jsi, že má jiný za muziku tisíce? Snad je potřebuje, přejmuje. No jo, ale já je potřebuju taky. A ty, když neděláš hodně bandurskou, nemáme dost. Za to nemohu ani šněrovačku do roce koupit. A ty bys si rád koupil čepiček, to je ale ty, bez šněrovačky se můžete mít rádi. Můžete. Co mi to pomůže, když mi dá šenkýř na stůl plný čbánek a já se ho nesmím ani dotknout? Ale já vím, co udělám. Do tohohle kozího měchýře už ani nepouknu. Půjdu do světa a tam jsou tisíce. Kdyby to byly jiničky, to bych se nedivil. Jen se posmívej. Stejně tady bez tak bez dorodky nemám žádného stání. Ale já už vím, já už měl dávno sirky táhnout. Nejčko to nahlíží. Půjdu do světa a vydělám peníze. Vyděláš? Ale co proděláš? Podívej se, svět je kluský. Ani nevíš, co tě všude v životě potká. A příležitost dělá zlodě. A pamatuj si, že bys tady nechal Dorotku. Já nemám takovou radší krev, víš? To je chyba. Jaká chyba? A těm našim švihákům v koženkách už taky dudy jaksi nevoní. Pryč tedy, hajdy do světa. Jen hraj tady sám a louskej bídu, ale já jdu schánět tisíce. Vando, pojď aspoň do pozička, zítra máme ještě sousedskou. Kámo, no co je to? Ha, tady jsi ty moje slepičko. Dělej si při naší nouzi ještě hloupost. Ale děj, kdo pak by dnes mluvil o nouzi? Vždyť máme pěknou hodinku. No. Ty
Škoda jen, že si s tebou nemohu skočit. Dneska bych měl arci 1000 chutí, ale musím ty zpropadené žíně dřít. Já bych měla taky 1000 chutí, ale skočit ti do očí. A co zde zahruješ? Není snad živá duše v hospodě? O, jako nabito. Tak, a ty zde chytáš komáre. Místo, aby se dělal u cymbálu a chytal dvou grošáky. Ale ty, my nemáme žádný cymbál. Jedině, že bys tam přišla ty, to by byl cymbál. Ty víš dobře, jak jsem na to posvícení čekal. Však já také. 14 dní jsem si šetřil žízeň. Já potřebuju novou sukni, kačenka střevíce, Honzíka zajku. A ty kdybys za něco stál, pořídíš se aspoň teplý rukavice na zemu. Ale to ty ne. Jenom já, abych se dřela. Jenom já, abych se o všechno starala. Vstávajíc, lehajíc, myslela na to, co dnes strčím do hrnce. A co jsi strčila do hrnce? Ale to musí být jinak, co ti povídám. Ale stará. Co se podívejme na toho blázna, já tady kážu. Aha. Dnes je posvícení, dnes se nekáže. Pojď stará, dej mi ubičku. Vyvečte ten koláč. Dám, slepičko, dám. Půjdeme do hospody, potom po chalupách. A koláčů bude plná ošatka. Ale teď se neškadeť a dej si zahrát. Vždyť se ještě pěkná ženská, ještě jako lůz. Každej si s tebou rád zatancuje, no. To je potom pojednání s mužem. Raději do vody skočit, nežli se vdá. Harci, ale žádná to neřekne předávání. Vždycky až 10 let po. Švatno, kde pak se tady vzal? Já myslela, že jsi v hospodě a koukáš po holkách. Dej mi pokoj. Já utekl z hospody, protože ti musím něco říct. No jen, aby to bylo něco veselého. Mně se dneska zdálo o růžích a to znamená mnoho pláče. Co pak je to? Já už vím, co udělám. Aby se na mě tvůj tatík nesatanil. Co uděláš? Já už vím, jak dostanu mnoho peněz. Mnoho? Mnoho. Za 4 neděle budeme svoji. Za 4 neděle? Ach, ty jsi hodný. Mně už to bez toho všecko mrzí. Tatínek pořád hubuje a já nemůžu na tebe zapomenout. Mně se zdá, že budu na tebe ještě myslet, až budu jedenkrát na prkně ležet. Ha! Co pak to vzít? Dajte li pak od sebe! Kolikrát ti to mám říkat za trolení dudáku, abys mi za holku nelezl? Ty budeš daný tak dlouho chodit, až ti nasypu pár broků do podkolena. Nechte si povědět, milý Trnko. Ano, tatínku, nechte si povědět. Obudrž! Já bych si z toho nic nedělal, že ani matku, ani otce nemáš. No snad se nespat ze stromu jako žalud. Tedy, že ani otce, ani matky neznáš, já bych nedbal na lidské řeči. Jen kdyby si měl aspoň do čeho kousat, abyste neměli nouzi. Nechte nás jenom k slovu přijít, tatínku. Obudrž! Já vím, co chceš. Přimlouvat se, omlouvat se, jako chtivá straka. Hr, hr, už jenom, abys ho měla. No? A co potom? Budete sušit hubu na větru? Však on není tak zlé, pane Trnka. Tak abyste věděl. Já vím všechno. Nic nevíte, tatínku. Švanda dostane peníze. Peníze? No jistě, mnoho peněz. To koukáte, co? Jak síkorka na lůj. Švando. Slyšíte to? A za 2 neděle máme svatbu. Já dostanu novou sukni, viď? A novou šněrovačku. I ty pomáhá pěnkalo. Kde pak by dudák vzal peníze? Rodiče nemá, přátelé nemá a vydělat si je neumí. Tak to vidí, tak abyste viděl, pane ty. No. Já jdu do světa. Co? Do světa? Švando, co tě napadá? Jak potom bude za 8 dní svatba? To se do té doby nevrátí. Tedy musíš trochu počkat. Já si dám taky srdce na záhu. Ale to máme i Starka půjde. Co budeš dělat ve světě? Ty jsi, jak tě živ nebyl dál, jak ve Strakonicích. No co tam chceš? No vydělávat peníze, ne? Peníze? Prostě. A či jak pak? No čím? No dudami. Nejsku se nejvíc dělá. Dudami, jo. Nečko se nejvíc vydělává peníze muzikou.
Děti, pomáme Nejtrka půjde. Nejčko, Nejčko se nejvíc vydělávají peníze tuto, alebo tuto. Ale dudami, člověk by se zbláznil. Můžeš klidně jít? Samozřejmě. Ale po hospodách, kde se ti všichni vysmějou, nebo ti budou házet po trojníčku. Ale jdi si, ale do mýho revíru mi ani nepáchni. Dokovat nebudeš mít aspoň dva plné talíře. Třeba by to bylo v ovčácké pastoušce. Tatínku, ach milý Švando, nech ten svět být světem a zůstaň doma. Já radši ještě počkám, než se ti něco nahodí. Jen ho ne, ať si jde. Teď ho za chvilku přileze. A bude bírat suché šípčí, aby nepošel hlady. Třeba suché a tvrdé trny, pane Trnka, ale každý bude aspoň lahodnější, než jste vy sám. Ale Švandičko. Dorotko, nepláč, už je náčinu. Já tě nepustím do světa. Vyplak se, bude plakat třeba dueto, ale pomoci ti nemohu. Já to zde ne, ale nevydržím dost takhle. I ty, Bradbilionský. Tatínku, mějte povážení, on to takhle nemyslí, vždyť ho znáte. No. No, vždyť já už táhnu. Nyníčko teprve vím, co to je, když má jeden druhého rád. Vy jste to bez pochyby nikdy neskusil, anebo tomu již hrozně dávno, že se na to ani nepamatujete. Dělejte, co chcete, ale navždycky bez něho nevydržím. Hej ty, zatrvená, tatíku nesmí se zlobit. Jak jsi si vychoval, takovou jí máš. Co na srdci, to na jazyku. No, měj si ho rád, než ti srdce jinak nedá. Budem si dělat tak dlouho starosti, dokud nevyvedem nějakou hloupost. Což ten slavíček přeradostně zpívá, jak se ten hlásek pěkně ozývá. Sedne na větvičku, zpívá si písničku, aby slyšela samička milá. Jak tu zpívání samička slyšela, hned se ze spaní v lese zbudila. Vlítla na větvičku, zpívá si písničku, už zamiluju oba. Jako by se dva duchové u mě tahali. Jeden říká, abych šel. Druhý, abych nechodil. Jeden slibuje prázdnou mošnu. Druhý zlatý peníze. Co dělat? Zase do hospody. Hoštění ráda nesu. Vždyť mám syna. A v jeho štěstí mizí utrpení, které nám neuvalilo. Spaněný to mládenec. Ano. Jako poupěn z růží ležel synek ovčákově kůži, když jsem do lidských jej rukou dal. Přísná panovnice vzala srdci radost nejzácnější, neboť není štěstí větší, když matka může své dítě obejmout a políbit je.
On mě nezná. Nikdy jako matku nespatří. Bahoch je chudý. Já jsem chtěla, aby prostý úděl byl vodám. Vždyť jsem často uviděla, nežli mnohý velký pán. Unavený, bledý, celý vším na světě rozmrzelý. Chudý, šťastný, že žije. A teď ho nešťastný je. Co ho trápí? Co ho bolí? Rád by dostal dívku svoji. Ale otec svazek dvojí, že je ženich tuze chudý a nemá nic než svoje dudy. A tu chce chlapec ubohý skočit na nohy, běžet do světa, získat zlato, potom dívku dostat za to. Dovede to, když mu pomoc dáte podle sil, jež od královny má. Mluv, co máme vykonat? Vdechněte mu v jeho dudy jeho svoje sladké zpěvy, aby hraním jeho všudy, kamkoliv jen vkročí, stichly smutek, bol i hněvy, radostná i slza tekla z očí. My tvou žádost vyslyšíme, dudy kouzlem naplníme. Zazněte zvuky našich zpěvů, kdykoliv mládenec bude hrát. Zazněte smutným pro úlevu, veselost chudým chtějte dát. Poledne míjí, vraťme se zpátky, za dne nám dáno vlády čas krátký. Kala majku zabrznout, jestli jsem si to nepomyslel. To bývá jeho místečko. Já jsem rád, že ho tu nevidím, zvláště odpoledná. Hajný chlapík a vylejla chlapíků bez pochyby projel několik zamilovaných slzíček a teď spí. A heka, jako by ho můla tlačila, místo toho, aby on důli tlačil. Hej, švando, švandičko! Co? No, já jsem to, bez milčí do hrsti, no. Kam se podělit ty andělové? Leda zrští, nebo nějaké polednice, ty zde mývají svoje rejdy. Polednice, ty už si nějakou viděl? Já ne, ale matka mé báby říkávala, že její prabába jedenkrát jednu potkala. No a co jsou vlastně ty polednice? Ach, to jsou jako invalidky lesních panen. Když se to nějaká zamluvě do člověka, který královna i žena je z nich hudná polednice, ale teď pojď. A kam? No kam hrát? A proč? Já mám teď úplně jiný hraní v hlavě. Já jdu do světa. A dej pokor, podívej se na mě. Já nevystrčil bradu dál, než jak se říká za panské stodoly, a co mi chybí? Zdrav jsem, ženu mám. No a já nemám a bez peněz si nedostanu. A peníze, no, ty vydělám ve světě. Vyděláš, ale co proděláš? Svět je krustý a příležitost zvlášť. Pamatuj si, že bys to nechal prodělat. Ta si může být jistá, že budu koukat jenom na peníze. Mně se právě teďka o tom zdálo. No, to je teba. Hlavně, že se ti o tom zdálo. Zůstaň doma. Já ti byl jako v takovém pěkném zámku, kde bylo mnoho pánů a paní a všechno ve zlatě a ty chtěli, abych jim hrál. No, kdyby to tak byly naši pány v kuženkách, to bych se nedělil. No, zpočátku jsem nevěděl, mám-li se opovážit. Ale pak si dodám kuráž. Vezmu kozlíka pěkně do ruky a začnu hrát. Páni si zaspávali uši, veď? No, a paní štůrky tam jako mi do nich střelil, veď? Jde pak? No a ty to ještě jak si prošlo, ale páni mají jiné vybůřky. No tak, švando, nech to. Dělej pauzu, stav se, já už nemohu. Co je? Vlez ti do toho měchu nějaký duščico, to je opřetrhnutí, jako by člověk ležel mezi mravenci. A nečko to ví. On se tak dlouho krčí malý mravec v hnízdě, až přeci vletí. A začne všude klovat, zobat a všude se třepotá. A hajde do světa a já se teďka budu nejčko taky třepetat. Švando, kam pak? Dorotko, do světa. Ale Švando, co ti to vlezlo do hlavy? Už jináč není, pomoci ti nemohu. A já to zde dál nevydržím zas takhle. Musíš, Dorotko. Mě pukne srdce. Stáhni sobě šněrovačku, ale pomoci ti nemohu. A co si já tady zatím počnu, na to se neptáš? Budu se trápit a soužit, na to nemyslí. Kdybys měl jen polovičku lásky jako já, ani by ses odsupnil. Dorotko, já mám lásky, že bych ji mohl rozdávat, proto jdu do světa.
Ale milý Kalafuno. Dorotko, pusť ho, tady to s ním není k vydržení. Vždyť on by nás tu potrhal. Jak to? Já nevěděl, co v tom jeho měchu vězí čáry, učiněné čáry. Svět se poblázní, až ho uslyší. A za 4 miliony tady máte zpátky z tisíci. Kdybych já uměla ty svoje skřipky, to, co on umí na ten svůj ne, prásný dobot, jak mám ženu a několik zapadků na krku. Měj se tedy dobře, Dorotko. Já tě nepustím. Ha, tak poplačte si, dejte si pohubit se. A já vám tomu zahraju. Měj se tedy dobře, Dorotko. Za 4 neděle budu zas tady a to bude mít 1000. Ale to se jistat, snad bys mohl nějakou svobit. Ty boh, ale jedni s ním mají všude stejný kalendář. Měj se tedy dobře a chystej se na katechismus. O, já nešťastná. Poplačte si, Dorotko, potěšte se, no. Kalafuno! Přišla moje stará, to bude zase nadál. Tohle se mi líbí. Místo, aby si hleděl výdělku, slízá se tady za božího dnes osobou. Já se zalknu. Pamatujte se. A vy nešťastná osoba. Stará. Kam jste dala stud před Bohem a lidmi? Stará. Kam jste dala oči? Stará. Že se tady odstoutíte s takovým kostou. Stará, teď toho mám dost. Já, primárius, kápo. Paní Kordu, já tohle dobré děvče těšil, protože je sirotek. Sirotek. Ano, sirotek, právě upláchnu mý ženík do světa. Ha, arci, proto si holka strhne hlavu. Za to by měla nebi děkovat. No, věc se nedělej. Však ty jsi taky jednou natahovala zvonina, když mě chtěla strachnická panda na cesty. Víš ještě? Jo, to se ti něco zdálo. A dost těch daremných řečí. Pojď do hospody, lidi chtějí ještě tancovat. A tak ať si nějakou zavejska. Já bych tom rámusu musel žině rozjedřít. Potěšte se, Dorotko. A máte-li náturu jako moje stará, tedy vám bude za 24 hodin zase dobře. Arci, teď musí být dobře. A kdybych celý den za ním vzdychala, tady si přece nic nevzdychám. A kdybych celý den za ním koukala, tady si přece nic nevykoukám. To vím, ale co je mi to platné? Srdce nedá přece pokoje. A jen kdybych věděla, že se mu nic nestane. Kdyby mě to pán Bůh dal, aby si mě dodal. Tudy bych mu nosila, chleba bych mu prosila. Kdyby mě to pán Bůh dal, aby si mě nevzal. Potom slzou tváře kropit umí žena lehko vážná, že však vaše prosba snadná. Srdce moje oblomila, tedy se mi povolila vejít v bránu říše mojí a vyřekla žádost svou. Přistup, prosamo, a oznám paní, jakou tu máš prosbu na ní. Paní, prosím tě pro svého syna, vyznávám se, že jsem vina. Jen mi na čas milost dej a své pomoci mi přej. Mluv, kdo pod korunou právem sedí, vám si prose plivu svého hledí. Jsi můj vypravil se v divé kolotání světa a já nyní trhu, že v té divé tísni bude po něm vrta. Nemohu jít za ním po všech končinách, když mě nepropustíš přes tvůj práv. Nebo, ať svým synka doprovázet, ať mu dnem i nocí stát svým ku pomoci, kdyby snad měl z cesty scházet. Za to, až s ním do cíli vrátím se, a ty v té chvíli odečti hodinu, co léta z věku mého odsoudíc mě mezi divé ženy. Já se nebojím té kruté změny, neboť láska mateřská ta ví, že jí štěstí dítěte pokutu zlou nahradí. Na mnoho se odvažuješ, ale měj si, veď se uvažuješ. Buď synovou společnicí, ale zjevit se mu nesmíš. Buď i jeho pomocnicí, ale vášně jeho krotit nesmíš. Až se vrátíš, uvidíme, co ti za to uložíme.
Díky tobě, mocná paní. Vůle vás se hodí. Celý zvedně jako koule. Těžko na něm stát je nohama. Nechce-li mít člověk koule, musí se ho chytat rukama. Tuto klouže, tam se boří, tu je louže, tam to hoří. A člověk má se jen co točit, nechce-li si uši zbočit. Kde však umí chytře hrát, dovede tu pevně stát. A kdo však umí chytře hrát, dovede tu pevně stát. Ano, chytrost žádné čáry. Já to zkusil už těch nejzamotanějších pleteninách života. Kdybych vám to měl vypravovat, byla by to kronika. Když jsem jakožto řádný student poslední noc na biliardu spal. Kdybych to měl vypravovat, to by byla knihovna. Na Míšku budeme hledět ještě jedno. Budeme hledět přijít za sekretáře, důvěrníka, komorníka, či něco podobného i cestujícímu koncertistovi. No proč ne? Vždyť Míčko to nejvíc vynáší. A také podle toho vypadáme, že... No já už dávno po jednom pasu. A tuhle prý se uhostil. Federemo. Vejdi dále, poutníku. A to je moudrá hostinská. Jen jestli také říká odejdi v pokoji, že? No třeba poutník neměl prachy. Má služba, mnohovážená. Bez pochyby panovnice nad tímto tělo i duše kojeným ústavem. Jsem hostinská. A to mě těší. Já si již dávno přál hostinského nakrmení. I smím se zeptat, nehostíte zde také nějakého slavného koncertistu? Co je to? A to je zvíře, co dělá muziku. To je ten český dudák, ten je tady. A to mě těší. Nemohl bych s ním porozprávět? No, jak koukám, nemáš hubu zarostlou. No, to teprve poznáš, jestli ti dostanu do hrnců, že? No musíte vědět, že jsem jeho krajan. Taky Čech? To musí být gymnázem, tam. Česká. Má laskavá na paječko poutníku, to víš, že je svědišty ze starý a také je let zde děravý. Pán Bůh nemůže ale takové díry trpět a když se někdy nějaká puklina udělá, tu vezme pán Bůh vždycky nějakého Čecha a takovou puklinu s ním zaplácne, že aby stavení nezhrklo. Proto máte několik sen tam Čechů po světě. No, uvidíme, co tady dovedete. Tady? Tvůj král se rád před naší princeznou. Princeznou? Do dávných časů ulehl na ní tak hluboký smutek, že ani nemluví. Darmo prolínec, jaké odmeselení zdrojeno. A tu přišla zpráva o divné hudbě tvého krajana a otec smutné princezny vypravil za ním kusly, aby ji svou hrou potěšil. On přišel a já se půjdu za chvíli poptat, zda by se mohl do paláce objevnout. Náš dudák má princeznu obveselit. Vedrém, učení se kvete, to se nechá něco utrhnout. Vocílko, vysloužili studioze, Ničko se řádně seber a prezentíruj se. No, zdali měl by ses přiznat, jestli se k tomu hodíš. No, a kolena se drou na čerstvé povětří, z levého šosu mohl by být brzy cedník. Avšak máš ještě své rukavičky. No tak jen chutě do toho a mysli na sekretářství. Vždyť ono povrchu se leco sleskne, ale uvnitř je to dým. Mnohý stane, co se vás zlože, modlí se hned, pane Bože. Potom začne tylně smekat, na ulici třeba slekat. Se pobožným mužem jsou, chudého však honí tomu hází pod něm tisíc domů. Nájemníka utiskuje, čelejínu utrhuje, jeda tomu, kde by se chtěl hnout. A proto dím, a proto dím, a proto dím. Povrchu se mnoho leskne, ale uvnitř je to dým.
klavíru slečna sedí. Do francouzské knihy hledí. Na vídeňské je zpívali. Ve Švejcaří sleze skály. Domovem je tu i tam. Po Česku se ale baví, je musít a něco spravit. Uvěc přistat bránu, vařit dobře, péci, chutně vařit. A to neví nikdy, kudy kam. A byl to dím, a byl to dím, a byl to dím. Po vrchu se mnoho leskne, ale uvnitř je to dím. Mnojí zika, milí bratři, milujeme se, jak se patří. V nouzi rádi pomáhejme, smutku slzy utírejme. Lásku bližním káže i stejně zatím, že až jídíš, mouzte potem chudých lidí. Slovku ze sta požaduje, špejkaj si naplňuje, plánový černý vidředu. A byl to dím, a byl to dím, a byl to dím. Po vrchu se mnoho leskne, ale uvnitř je to... Servitore, signore, muzikant. Poníženě ruce. Nechte, co vás to napadá? Já bych chtěl již dávno svému nejslavnějšímu krajanovi svoji nejhlubší poklonu udělat. Je, vy jste Čech? A jaký? Doma to se mnou nemohli už ani vydržet a tak mi radili, abych se trochu do světa podíval. Ano, a co Ničko děláte? Chodím za vámi a poslouchám naši nebeskou muziku. Prošlapal jsem tak své poslední boty. Všechno z pouhé lásky k umění. A přitom pozoruji, že nemáte u sebe žádného člověka, který by se vám o vaše pohodlí staral, recenzentům bilety roznášel. I pokládal bych se proto za šťastného, kdybych vám mohl k tomu všemu svoje mizerné služby obětovat. Tak? Je pravda, že jsem si doposud pomáhal sám. Nebo jsem si vydlužil čeledí na hospody. A noci mě to teda třelo. A to si mohu myslet. Čeledínové, to je pěkná sebranka, to jsou pobertové. Ale to všechno přestane, budu-li já u vás. Já se vám budu starat o cesty, o koncerty, o kasu, o všecko. No uvidíte, užijete života, bude vám tuze lehko, bez všeho starostí. No, jestli myslíte. No, ale jste poctivý člověk. Já? Je mi nač? Jak mě tu vidíte? Samá poctivost. A kdybyste mě celého rozkrájel, samá poctivost. A kdybyste mi chtěl milostivě tykat, já bych se píkou neznal. No, jestli myslíte. A jak vám tedy říkají? Pantaleon Vocílka. No, hezké jméno. Však já mu také dělám čest. No, milý Vocílko, můžete tedy u mne zůstat. Oh. Ale kolik to bude koštovat? Kdo pak by o takové maličkosti mluvil? Mně jde tu více o čest. A také vím, že nebudete na nějakou tu hrzdu kátu koukat, kdyby snad má kapsa dostávala soukotě. No co vám to udělá? Za pár let máte miliony. Za pár let? No já už jsem si myslel, že bych se měl domů podívat. I podíváme se. I proč ne? Ale potom zarejdíme znovu do světa. Ničko se teprve budete otáčet. Ničko se teprve budete hejbat. Ničko se teprve budete ze slupky vylpovat. O, jen mě nechte dělat, milost pane. To bude živobytí. Hej, sklepnice, děvčata, pro milost pána, hepně lepšího vína a něco rozumného k zakousnutí, aby to šlo hezky do krku. Pro boha, Vocílko, já už jsem snídal. A to nic neškodí. Pravý koncertista má vždycky žízeň a umělec apetit. No a pak se každá smlouva obyčejně ničím zavlažuje. Musíme to s tou naší také tak udělat. Šlaka, to jsou hezké perličky, veritábl indiánky. Ty, Vocílko, to je holka. Famos, milost pane, famos, ale ta druhá, to je také deliká. Je na slovíčko krajanko. Krajanko? Nevěděla bych. I tu je pišta ťopka. A sedí něco, pane? Oh, kvicela. A
vezmeš si mě za ženu? Za ženu? A to je plemeno. Ne, co tedy říká, že se ti líbí? Co? No pěkně, děkuji. Zde musí mít muži peklo na zemi. Musíli si hned každou vzít, které řeknou, že se jim líbí. Fuj, to jsem zelek. No. Za ženu. Co by tomu řekla Dorotka? Nechte milost, pane, pít a pojďte pít. To bude nejlepší medicína na tu alteraci. Divná osoba vede nás. Ani nevíme kam, kde to jsme. Tady to vypadá jak v nějaké pohádce o zakleté princezně. Tak pojďte jen dále, abychom věděli, jsme-li u cíle. Počkejte, Dorotko. To jsou muzikanti, že? To je Strakonice. Vodzilko! Dorotko! Šatko! Pozdrav tě, Ruka nebeská, to jsem ráda, že jsme tě našli. Když jsme už skoro celý svět prolezli přes hory a doly, přes lesy a vody. A kdyby nebylo mé neznámé přítelky, koukali bychom kudy za tebou. No mluv, jak se máš, myslíš na mě, schraňuješ hodně. Ale co je jak tačka? Co pak mám povídat? Když ti huba jede, jako bys měla mluvit do soudného dne. Dobře se mám, myslím na tebe. No, povídej, Šando. To je osoba. Když jsi nešel za 4 neděle, začala věšet hlavu. Když jsi nešel za 8 neděl, chodila jako bez hlavy. Já to povídala, napřed to bez tebe nevydrším. A potom jsem si pořád myslela, že se ti něco stalo. A když ti šeliště potkalo... To je zamilovaná kronika, to bych mohl potřebovat. Neštěstí. Ale já bych byla snad i bez něho odešla. Že jí otec ulehl a více nevstal. Ona se tam polí z místu něho, že jo, to je jo. Když ti přijde ke mně, zdali bych s ní nešel za tebou. Já ti na ní v první chvíli koukal, jak úplně mi rozum přestal sahat, člověče. Bylo to sice pro mě těžké, ale ona tě má tak ráda. A udělal jsem teda strašnou věc a stará mi to do smrti neodpustí. No ale ta holka tě má ráda, že mě to celého pomáklo. No, ale teď toho nechme. Teď jsme zase všichni pohromadě, teď vezmeme tisíce a půjdeme domů. Ty svojko. Tisíce, Dorotko? Ale já nemám žádné tisíce. Tak já si z toho moc nedělám, hlavně ty jsou sta. Víš, já nemám ani ty sta. No, tedy, já jsem vydělal peněz hodně. Ale tu se ti všude kolem toulá spousta komediantů a kouštířů a já jsem musel dělat ty traktace, rozumíš? A tak se všechny peníze zase vykutály. Ale teď bude všechno jiná. Teď mám svého koncertistu, že jo? Oh, do zajistá. A podívej se, vezme moje oddanou služebnost, láska. Ale Imelč, my víme, co chceš říct. Ten je vševědoucí, já to nevím sám. Tak, ale abys věděla, jak se věci mají, tak tohle to je moje nevěsta, Dorotka. A že se taky něco takového mě nevěstí. Ale Jemináčku, vy jste určitě celý ušlý, posaďte se. Vodšilko, seže něco k pití a k jídlo. Ten tvůj sekretář se mi nelíbí. On dělá na mne takové oči, jako by mě chtěl spolknout. Ale jdi, to se ti jenom zdá. Víš, my páni, my jsme zvyklí na jinší. My nemáme takový oči, jako má sprostý levit. Zde je, co hrdlo i žaludek kráčí. Račte si, milost, lečinko, pohovět. No a tento dobrý muž bude jistě také. Ano, ten si taky dál pohoví. Paláce. Patár za mnou přijde dvořeník, aby tě doprovodil do kamna naší princezny. Hrome,
Na princeznu jsme dozajista zapomněli. K princezně? Co je to za princeznu? No, já nevím. Já vím jenom, že je plačtivá a že ji mám trošku vyrazit. Dělejte nos, pane, dělejte. Musíte si ještě převléci. Této hastrošivé uniformě nemohu vás pustit na zámek. Já slíbil, že se o vás budu starat, tedy svému slovu dostojím. Pojďte. Škole každé chvíle. Tady milostečinka bude jistě tak láskavá, vyrazí se s panem Kajanem, že? Já bych je taky nejradši kam vyrazila ze dveří. No čup, čup, no čup. Jaká dobrá duše, ten pan sekretář. Myslíte? No to je nějakého starání a na sebe ani nepomyslí. Ale teď víte, Dorotko, já si udělám dneska bene. Škoda jen, že to nejsou moji capáti, ti by se olizovali. Mně je najednou jaksi těsno, jako by se mělo něco přihodit. No, ono se může něco přihodit. Co pak? No, že snad chytím opičku. Ale můžeš, víte, naše neznámá přítelka byla také jaksi nepokojná a pořád nás pobízela, abychom si pospíšili. Ale to jsou daremné vetochy, víte? Ne, ne, já zde nemám žádného stání, já musím za švandou. Ale co vás to napadá, Dorotko, od tohoto božího požehnání odejít? Pojďte, Kalatuno, pojďte, to si vám nahradí. No, jenom kvůli vám, Dorotko, ale to vám povídám. Tentokrát je moje srdce zůstane u tohoto božího požehnání. A když vám tak nablaží, no, pojďte, zaděláme si na tu naši. Dorotko švandová, milenko švandová, jedu nekvátej. Až vypiju a s ní pak půjdeme za ní, půjdem za ní. Do dvora králova tam budem žít. Kdyby to má žena kordula věděla, tak bude kým. Já jsem sestra komínská, popryt extropryska jsou prázdnou. A na zádech mám ranec a v ruce lívanec sklenku plnou. Opička mě drží, zapače si, hlavě mi to skáče nad spusy koláčů plné šosy. Na tom našem dvoře všechno to krátoře i ten komor. Thank you.
paní Línochu. Zolika, děkuji, že jsi její srdce takovou rozkoší naplnil. Ale teď nesmíš od Mínce odejít. Sice by se zase rozastezkal. Och, řekněte pak také něco chytřejšího. Co máš? Takže to třeba nebo Zolika tě bude ale také milovat. Jako beránek, čerstvé lupení a rybička čerstvou vodičku. Och, co pak? Kdo pak je to ta Zolika? Kdože? O, oh, to se mi líbí. No kdož pak by to byla než ta, kterou jsi potěšil a která před tebou stojí. Ale Zulíky se nemusíš bát. Ona se umí také velice hněvat. Ono to sice moc dlouho netrvá. Ona se hned potom raději zase směje. No, směj se také. A co pak je tohle za divného člověka? Je to tvůj otrok? Před tvou spanělostí je celý svět otylkem. I vida, on umí také mluvit. Toho neprodávej, já ho budu mít občas za blázna. Ale já nevím, sladná princezno, jestli zde tak dlouho... Co tak dlouho? Vyšlavte si na rozum. Jestli smíme zde tak dlouho zůstat. A proč pak bys nesměl? Ty musíš. A víš ty co? Ano, to je rozkošný nápad. Vezmeš si mě za ženu. Za ženu? Ano, to bude nejlepší. Otec chtěl Zuliku stejně provdat, no ale ten princ se jí moc nelíbil a proto také stonala. No a Zulika řekne otci, že ty se jí líbíš a tebe, že si vezme. Ale milostivá princezno, já nejsem z toho... To rozkoš vyslovit, která se ze tvé spanělosti v těle rozlévá, že na mi proudí a srdce roztěhnou ti hrozí. To chce milost pán říci. Zuliky se nemusíš bát. Ale se dali dávno poučit, jak si mají ženy mužům chovat. Mají být hodné a přívětivé. No a Zulika ti dovede také poveselit. Ona umí zpívat a tančit. No a tak ošklivá také není, že? No tak se tady radujte a já půjdu to veselou novinu oznámit otci. Pa. Já se zblázním. A to věřím, to je také štěstí k zbláznění. Co to žvaníš, no? Co pak bych si mohl vzít tuhle tu bláznivou Zuliku? Co by tomu řekla Dorotka? Nemluvte mi o té Dorotě. Já si tolik, jako kdyby mě někdo zval na beránka a já že ne, že mám dva brambory. Já uteču. Ty pro mne, ale až po svatbě. Moje svědomí. Máli vás Dorotka opravdu ráda, musí vám takové štěstí přát. A proč pak asi? No, že dostanete princeznu a že ji pak budete moct taky šťastnou udělat. No a potom nechce jde na nějakou tundukátu, že? A nějakého toho kavalíra také dostane. No, možná se rozmyslím sám. Drahý přiznice, díky moje, že jsi byl paprsek radosti do srdce mé dcery. A prozatím, kudy má ti láska otcovská, toto, na důkaz své uznalosti. O, oh, to by bylo snad už ze mnoho, pane králi. Čím víc, tím líp. Slyšela by moje drahá Zulíka, že tě miluje a ty, že ji žádáš za manželku. Vyhledal jsem jí sice statného reka, ona však, jak se zdá, nemá v něm zalíbení a poněvadž toliko její štěstí vyhledává. Puste mě, já s ní musím umýt. Mučená hodina. Co je to? To je Dorotka. Smejte se. Švando, je to pravda, co se již po celém městě vypráví? Budeš si brát princeznu? Kdo je ta dívka? Nešťastná osoba královská milosti. My ji držíme z utrpnosti s tímto člověkem. Avšak musíme ji držet pod zámkem. Proč to? No, proč to? No? To. Švando! Ano, mlče. Tu si někdy myslí, že je zakletá princezna a ráda by si mého pána namlouvala. No a tento muž, ten si zase myslí, že je hrozný muzikant, druhý Paganini. Ferino! Švando, a ty to strpíš? Ty necháváš o mě tak mluvit? Vždyť jsem z lásky k tobě tichý domov opustila, od hrobu otce svého odešla. Vidíte, jak jí očí skří? To je její zlá hodina a tu nám někdy uteče. Švando, děkuji zde jako svědomým odsouzeným. Potěš mě. Odvedu ty lidi pod jistou záminkou a dolíkou a zavolám našeho lékaře. Švando! No. Švando, pamatuj na tuto hodinu. Stráže! Neměli ty nešťastníky péči. Budu o ně pečovat, jako by k mému domu patřili.
teď končí zvěstovat své dceři, že budeme v krátkém čase veselé hody slaviti. Pážata! Pážata! Umučená hodino. Já se zblázním. Srdce mi pukne a vyletí žebry, že ho do smrti nenajdu. Pomalu s tou flintou, kam to míříte? Chcete svému štěstí oči vystřelit? Odstup ode mě, ty pokušiteli. Až po druhé. Ničko vám musí trošku nalit rozum, kde ho nemáte. To snad nějaká šlejpěna, jen aby to nešlo na krky. No to by nám ještě tak scházelo. No inu, kdo se pustí do romantického života, musí být připraven i na smrt. A co? Kde je? Ten struj se vamující písní. Něco se ho povážím. Květinu mé lásky. Zřítelnici mé duše plamenem sladké touhy naplnit, že jen po něm se obrací a prahne. Koho to vlastně hledáte? Čehož žádáte? Ty jsi ten černokněžník, když mi svou prokletou hrou princeznu Zuliku odloudil, že by její slabý otec dané slovo zrušil, kdyby meče mého nebylo. Ty jsi ten český dudák? To vynutím, já jsem jen chudák. Ale to je ten dudák, to je ten čarodějník s dudama. Vemte si ho, mě po něm nic není. Tak já ti vykážu rezidenci, která všem výmkou zkomodová. A kde ti do zajista chuť přejde? Panenské růže naší vlasti sladkým toužením sváděti? Odveďte ho! Vočírko! To by se mi chtělo. A ty? A já! To si bez pochyby pomocníka otrok jeho. Jdi a navrať se k jiném vašich krajin a zvěstuj tam, že stejnou měrou se povede každému, kdo za podobným úkolem do našich krajin kroky své obrátí. Jdi! Co mi to je? Já to vyřídím! Kamenu, kamenu, jež po srdce mému, rozděl se na dvoje, potěž srdce moje. Kdyby se ten kamen ve zlato obrátil, což by se syneče děvče ti navrátil. Srdce mé, proč tak zarmucené? Hoříš jako plamen, tíčíš jako kámen. Těžko je mi těžko na mojem srdéčku, jako by ho svázal červenou šnurečku. Červená šnurečka je velice tenká, ona se vřezala do mého. Teď se dodal i z tisíci. Pravdu si měl, Kalafuno, říkal, abych zůstal doma. Ale já ne. To mě lákal čert. Ale za všechno může ten Vocílka, ten darebák. Jestli já toho chlapa ještě někdy dostanu mezi pěstě, tak... Ale to je darebná myšlenka. Tady mi snad chystají plněný obojek pro tu plačtivou princeznu. Ale dobře mi tak, já měl dávno říci, princezno, ne, to nejde. Kdybych tady měl aspoň Dorotku, tady nemám nikoho, ani matku. A moje máma, to musela být zrovna nějaká vlčice. Ustaň, neroudej se, neposkvrňuj matčinu památku. Co je? Co to je? Kdo jste? Přicházím ve jménu tvé matky. Vy ji znáte? Znám. Že se jí teda nechávám poroučet? Že si na mě mohla už dříve vzpomenout? Že jsem kvůli ní už dost vystal? Že mě slouha našel? Ustaň. Kdyby tě uslyšela, puklo by jí srdce žalostí. Žalostí? A proč pak tedy nedala o sobě dost aspoň malé znamení? Nesměla. A čí srdce k tobě táhlo, musela přece svoji lásku přísným zákonům podrobit a nesměla se k tobě přiblížit. Přiblížit? Já se nesměl k Doroce taky přiblížit,
A přesto jsem byl u ní. Dorotko. Věř, matka tě miluje. Co je mi to platno, když to necítím? Kdyby byla moje matka jako jiné matky, musela by přeci vidět, jako já jsem viděl, když si jiné matky s dětmi hrály, a já musel zavíst do křoví. Tam se vyplakat, že nemám matku, která by mě pohladila, pomilovala. Ne, mlčte mi o lásce mé matky. Kdyby byla jako jiné, viděla by přeci, že je matka nejšťastnější, když může své dítě k srdci přivinout. Nože praskni, pouta moje, řiň se blahosukrytého zdroje. Nemohu již přísná moci nechat synka bez pomoci. Potrestej mě, jak chceš, lítě, k srdci přivinout své dítě musí. Opoj se teď duše. Pojď sem, synku, já jsem matka tvá. Mámo. Dítě moje. Maminko. Dítě moje, zaplacené draho. Ještě prvej sladké blaho, po kterém jsem léta prahla, vzdychala a nyní doloukotí osudného kolosa. Slyšíš, dítě? Krutý hlas mi volá. Víš, nikdy mě nespatříš. A jestli se však jednou sejdeme, s hrůzou ode mě se odvrátíš. Ne, to nikdy! Synku, pospěš, vyvedu tě. Běda, pozdě. Konej právo, přísná moci. Vykaž matce sídlo v temné noci, že svůj pohár Boha naplnila a z něj prahnout s plným douškem pila. Mocí tvojí uchvácena, právu tvému pokořena, klečím, paní, před tebou. To jsi nechala vše za sebou. Novou vinu, ještě větší. Štěstí matky všechno předčí. Trestej, paní, jenom poslední mi prokaž milost. Vyveď si na mého zběrnou dívku v jeho znebezpečí a pak mi pokutu dej sebe větší. Syna tvého, Dudy jeho, vyvedou z osudu zlého. Kouzlo, jež mu pany dali, dále jsme mu ponechali. Věrné dívce pomůžeme dojít domů z cizí země. Za svůj hřích a neposlušnost ty však musíš přinést zemi. Již ztratila si svou věčnou mladost. A já nyní proměním tě v divou ženu. Pěkně vítám, vzácná paní. Těšíme se dávno na ní. Synáček tvůj, je-li pravda, to je krásný květ. Až jen zlejdí svět, musíme mu až se vrátí od nejbližšího nehrátí. Zkusíme, co umí. Zachraň dítě moje, nedopouštěj. To je starost tvoje. Doufám ještě v lásku jeho děvy. Ta jej ze všech tísní vyvede. Myslíš, jestliže to dovede, utichnou i moje hněvy. A tě doufá, to se nesvede. To jsme my tu ještě. Vezmeme ho kapuje. Láska nade všechno předčí. To si strojce úklady. Sem s tou jděte do rady. Užívejte násilí. Když je se mnou láska v spolku, marné vaše úsilí. Berte všechny živly ku pomoci. Láska odolá i pekla moci. Koule, těžko na ně, stát je nohama. Nechceli můj člověk boule, musí se ho chytat rukama. Tuto klouže, tam se bodí, je louže, tam to hoří. A člověk má se jen co točit, nechceli si už jen zvončit. A kdo však umí chytře hrát, dovede tu pevně stát. A kdo však umí chytře hrát, dovede tu pevně stát. Bonjour, vespole. Salve, te carissi, my mám tu čest s panem Hostinským. Službám. Je tu jisto,
ručíte mi za to, že se tady mým věcem nic nestratí? Vám se toho asi mnoho ztratí, že máte strachy. Vypadáte podle toho. A na to nekoukejte. Vy také vypadáte jako hostinský, který neumí pětku místo dvojky napsat. A možná, že se oba mýlíme. A věče jste blázen? Ještě ne, ale může se to stát. Jestli se mi drahý věcem něco přihodí. A po této přátelské explikaci poprosil bych o čbánek od Čechu. To se dá slyšet. A máte-li tam třeba zbytek telecí kýty, anebo kvěcový syreček a půlbotníku chleba, sem s tím. Podíváme se. No. Však ty bys ses nedíval, kdybys viděl, že mám v kapse za tření měsíce. Hoši, zadělejte si na nějakou, ať zpívá Franěk, ten to umí nejlíp. No když mě vadí zpívat, což pak to jde o krk. Na rozloučení mý potěšení postavím potokny maj. Na rozloučení mý potěšení postavím potokny maj. Aby věděli pár naši lidi, co se mě podíval. Z té bendy to přeci není. Já už vím. Ti chlupáči mi vlezli do hlavy. Hej, Kaslovíčko, mladej. Myslíte mě? Samozřejmě, dušinko. Já bych byl vám něco, co by vám vyneslo z jednávary. Vy? Proč pak nepomůžete sám sobě? Protože nemám vaše prostředky a tady je vašeho kamaráda. No vaše a vašeho kamaráda. Poslouchej, Franko, poslechni. Co to bude vám? Hoši, vy máte štány, že jima vyděláte dukáty. Jak to? Pojďte se mnou, seberte si, já vás povedu do světa a budeme zpívat české písničky. Dostaneme peněz jako želez. Tak české písničky? No teď se vám po nich jenom zpropadají. Po takových písničkách jako by tuhle, tento, a ty, člověk už svečel kolečka. Myslete na svůj truhlici, ráno dejte pokoj. Ale hoši! Pokoj podvídám, nejsme vaši blázni. A to má člověk potom s takovou českou palicí jednat. Štěstí před nohama a ona se ani nesehne. Dobrého zdraví, hoši! Dobrého vespole! Co? Ty ďábelská počívko! Co ty tady? Jste svou vlastní jak vypáždí, služebníček, když u mě. Hoši, vyvalkujte mi tenhle ten mě. Já vám budu hrát celou noc zadarmo. Hlavně nebáhněte, já tu mám nabité kanony a nerozumím žertu. Samozřejmě, on to se mu naposled nejdřív myslel. Samozřejmě, že jsem to nejdřív myslel. Co pak je princovství nějaká maličkost, za to, že to sklapo já nemohu. Slyšeli jste, pánové, princovství, já jsem vám to přeci říkal, jaké já jsem měl kříž s princeznami. Vy tohle je svědé. No ano, já byl přitom. Ještě žbáneček, pane hostinský. A řekni mi šipeníčníku, co si tenkrát vás? No tu se lehkost, pane, tu se lehkost. Ti lidé byli ke mně samý kompliment a chtěli mě ještě pořád zdržovat. Ale já že ne, za to, že vám takový škandál udělali a vztratil jsem se jako stín. No a potom? No potom jsem šel zpytovat cizí krajiny, až jsem celou akvipáž veselých kunštířů sehnal. No však vidíte, mám jich několik tamhle v truhlici. V truhlici? Jo, já měl již od mládí lásku k svobodnému umění. A tak jsem nejděl světem, až jsem celou bandu veselých kumštířů sehnal. Co povídáš kumštířů, jo? Komedii s pimplaty. No to byste ani nevěřili, jaká je to špekulace. Pakliže se vyvede, jelikož se hercové nestarají o gáže a nikdy nekují pikle a úklady. No ovšem, co to mluvím stále jen o sobě. Mluvte také vy, co zde děláte, jak se máte, jak to zde dlouho vydržíte. No, což pak si neslyšel, ostrakonický budáku. I slyšel. A jak pak by mě mohl napadnout, že to je slavný koncertista? Hej, koncertista. To bylo živobytí jako z cucku a koudele. Kouska radosti jsem neměl. Jen jsme měli zůstat dále spolu. To byste byl viděl. Možná ve světě bys mi notně vytřel zrak. Ale tady jsem doma. Kdo mě potřebuje, ten si mě najde. A hodláte zde zůstat? Až do smrti. A to je škoda. Proč? No měl bych to vás špekulace. Ty,
No, abyste šel se mnou do kumpánie, abyste mohl peníze schánět a já rozhánět. No, no ale vy jste bez pochyby jistý žena. Co? Vysmíváš se mi snad? Což pak nevíš, že mi kvůli tobě Dorotku zavřeli? No snad jí nedrží až do dneška v klepetech. Neba i. Možná, že ani cestu nalézt nemůže. Snad abyste jí dal vybubnovat, anebo do novin. Když si vzpomenu, cítím, že můj život za nic nestojí, jo. Že by bylo nejlepší, když ho celý probiju. Hej, šenkýři, nalejte! A vy jste tedy odešel z té indiánské země samoten? Iba. Ani skoro nevím, jak se to tenkrát semlelo. Myslím, že mi tam kvůli té pločtivý princezně chtěli šibeniční houpačku vystrojit. Ale když ty chlapi přišli a obestoupili mě, hrál jsem si zrovna z dešperace svoji zamilovanou. A jak jsem hrál, tak ty chlapi najednou se začali smát, tancovat a já skrze ně furt dál a dál a najednou jsem byl za městem. Cože? A to všechno jenom ty dudy? No to by člověk jak těživ nevěřil, co takový nepatrný měcha Píšťala dovedou. Ha, i co dudy, i Píšťala, to můžeš do ní dýchat, až ti oči potečou, ale v životě to z ní nedostaneš. Tam jsem tomu teprve přišel na kloub. Čerta, aby to tak byly nějaké divotvorné dudy. Za našich časů pár díl, ocílku na tebe do ptačkářské myšlenky. A co pak tam obcházíš, jak kdyby tě někdo kout? Pojď si se mnou, co pak nemáš chuť? Ho, ho, a jakou, kdybys viděl nač. Hej, je ti přáno, je ti dáno. A víš ti co? Můžeš u mě zůstat. Teď víš, že já jsem rád vesel a nikdy nerád sám. Na mě se můžete spolehnout. Já vím. Hrady na mě můžete stavět. Dorotka se mě vrátila, ačkoliv jsem kvůli ní domů pospíchal. Proč jsem blázen? Mám cink a nebo nevidím? A co? Ale tuhle mi bylo, jako bych je byl tam na kopci viděl. A koho pak? No Kalafunu s tou holkou. Cože to povídáš? No alespoň se mi tak zdálo, že tam vidím. Pocínko, dej mi hubičku! Jestli je to pravda, tak já nevím, co ti udělám. Já se podívám. Ale ne. Ty tady pěkně zůstaň a pij, je ti přáno, je ti dáno. Hej, šenkýři, nalej všem plný čbánek, ať všem tancuje hlava vrtáka jako mě. Čerta, to by mi ještě tak scházelo, aby se mi Níčko ta Dorota do řemesla pletla. Já si dělal už takové taškářské plány. Nikdo mě tu nezná, jen kdybych mohl toho duďáka někam stranou dostat. Vosílku, na tebe je opět taškářství, ale vždyť. Celý svět je jako koule, pekničko na něm, stát je nohama. A nechce-li mi člověk koule, musí se ho chytat rukama. To klouže, tam se boří, tu je louže, tam to hoří. A člověk má se jen co točit, nechce-li si uši zmlčit. A kdo však umí chytře hrát, dovede tu pevně stát. A kdo však umí chytře hrát, dovede tu pevně stát. Dobré zdraví, nespolek! Ty zlopověstný! Ne a ne, kdybych se měla zaltnout. Pozdrav tě, pánbu, ty moje katničko! Co se kouknu do puškolce? Ty pozdrav vás, otec nebeský, paní Kordulo! Stará, já udělám hloupý kousek, ale bude zase všecko dobře. Já ti to Níčko všecko vynahradím. No,
pěkně vítáme, panenko. Už jsme se proběhli, co? Už nás bolí nohy. Přišli jsme si odpočinout. Zde není místa, panenko. Zde bydlí chudá, opuštěná, ale poctivá žena. Zde není ani kde se sednout. Hledejte se hnízdečko jinde. Já pardon, posaďte se, odložte si jako doma. Až přijde moje stará, ona vám hned něco ustrojí. A tu je moje stará židle. No, potom jsem už dlouho stýskal. Všude dobře doma nejmí, to si pamatujte, Doletko. Víte, já jsem odešel do světa, nic jsem nikomu neřekl. A stará určitě plakala. A nebo hubovala. To pro jenom ze samého strachu, aby se mi v desetě něco nestalo, protože víte, ona mě má tuze. A já ji mám taky rád, proto jsem šel do světa, abych něco vydělal. Ona se bez toho sama hodně nastarala. Až tedy přijde Kordula domů, půjdu za ní a řeknu jí, Kordulo, Kalafúna na tebe myslel a dělal muziku. A přinesl ti pytlíček koledu a ještě něco má zašito ve kabátě. No tak, stará, usměj se a měj ho ráda. No. Přestaň, muže, nebo mě to srdce utrhne. Ale podívejme se, Kordula se nám vrátila. Ale já bych vším právem půl léta na tebe neměla promluvit. Arci, pokuta musí být. A kde pak máš ty peníze? Tu máš, upaď si je, uvaž si je, dělej si s nima, co se ti zlíbí. A budeš mi ještě dvě pracovité ruce potřebovat, tuhle jsem ti přived pomocnici, nemá toho štěstí na zbyt. Ty jak myslíš, milý muži? Má-li se Dorotka mezi cizími potloukat, ty radši ať zůstane s námi. Když pomáhal pánu, tak dlouho snad pomůže i tak. Nehněvejte se, Dorotko, že jsem prveta. Ale to víte, když má člověk něco na srdci. Ale stará, nech to a řekni, co říkají lidé o švandu. I s tím člověkem to je boží dopuštění. Darno povídat, co se vrátil, co ten už mohl mít, ale on to všechno zase protluče. Co večer vydělá, do rána prohajíří. A tu jsi, Kalafúno, a dej si nechal Dorotku. Dorotko! Pojď, stará, necháme mezi čtyřma očima. Chlapík nám provedl zpropadený kousek a zasloužil by, ale... my jsme se z toho taky šťastně dostali a já se nerad hněvám. Vždyť víš, a dneska bych se rozdělil s celým světem od srdce. A té holce taky nebude na škodu, když zlost a žalost trochu ulehne. Pojď, půjdem do komory. Ukážu ti, co jsem všecko přinesl. Dorotko! Co chceš ode mne? Mezi námi přestala všechna rozprávka. Přiznávám se, já jsem byl ten nejvysadnější bídák na světě. Ale to bylo všechno. Mlč. Ty bys byl hlavně na to se díval, kdybych byla tu chvíli umřela. Ne, to nevěř. Podívej se na mě a pohledí a zase bude všechno dobře. To bude dobře pro tebe. Já nemám žádného spolku s nevěrníky a hejřelci. Ale Dorotko, nevyčítej mi nynější život. To bylo všechno jenom proto, že jsi tady nebyla. Tak vypadají lidé, co mají žalost. Ti se to hladí celý den po hospodách a tropí divé kousky, jak nám hned na cestu vypravovala. Ale Dorotko! Jdi jen svou cestou a na mne nemysl. Já nejsem pro tebe na světě. Já se budu za tebe modlit. A uslyším-li jedenkrát o tobě něco dobrého, tedy ráda zavřu oči. Dorotko, ale ty bys mi nemohla nikdy vyčítat, kdybys mě kdy milovala. Kdybych já tě byla milovala? Jdi, ty jsi svý člověk, já nechci s tebou hrucovat. Pro jedinou chybu? Pro jedinou, ale takovou, že může věrnou dívku o rozum připravit. Jak si mě nechal darmo volat, pak nechám také tebe být darmo mluvit. Ale což kdybych učinil něco, abys mi mohla zase uvěřit, podívala by ses na mě? Jdi na svou cestou. Dobře tedy. Na všechny moje prosby jediná odpověď. Vždyť je dobře. Raj si napišnou, princezu, ale věř, že z toho zlaté ovoce mít nebudeš. Já nebych chtěla nikdy po zlaté. Dobře tady, teprve budu fandit. Teprve se budu z kopítka vyrazovat. A to všechno jenom proto, abych ležel co nejdřív na prchu. A až to ponesu na hřbitov,
tedy přijď se podívat. Pak budeš mít možná vyhrávat. Švando! Děj se vůle páně, ale já jinak nemohu. Nepolepší-li se sám od sebe, nechci mít úvazek se zlými. Co je? Kdo volá? Neznáš to. Jestli mě nemá mý soumrak a podivný šat, tedy jsi. Tvoje přítel. Pojď dál. Nemohu, ohniště je umrtáno. Nebesa. Nestrachuj se. Ty jsi. Divá žena, ano. Z mateřské lásky tvému milence. To neopouštěj ho. Vím, že jej dosud miluješ. Co pro něho mohu udělat? Dnešní noc je buď to zatratí, anebo nový život nabrá. Tu země, který tě pálí, odpust mu, miluj zas, neboť přišel strašný čas. Ale já nesmím mluvit již, snad jen ty ho zachráníš. Ale jak pak, kde ho najdu? O půlnoci na popravišti. Běda mě, co jsem to slyšela? Švando, švando! Já se nebál, panenko, té zrady, šel bych na jablíčka do vaší zahrady. Bojím se však, bojím, že bys mě zradila, že by mě má služba za ruch nestačila. Jenom ty se neboj, tvůj zavý košičku, červenou kaštičku, červenou kaštičku. Jen veselé, veselé, milý Švando, co pak se ti může stát? Holka za to stojí, holka jak mi špule. Myslíš, že to kvítí dneska poklete? No to zajistá. A když se jí holky jenom dotkneš, tedy musí se do tebe svantit. Je to podle receptu moje nebožky prabáby. No což pak, svantit se musí. Sršvrtit, ale věř, že tomu nic nebude. Zdi se, dobře máš, zavdej si, čím víc ženskou ty hráš, tím větší zásluha. Tady mu tu ťavku ještě nechci dát a s dudama pak uplátnout. Jsme ještě blízko veřejné cestě, mohl by se tady někdo nachomítnout, ha? Tu máš. Už někdo leze. Kdo to? Tady Tomáš Richtář ze Strakonic. A kdo jsi ty? Já jsem Švanda. Ale Švanto, zde jsou pustá lada, zde není hospody. Já tu mám řízení. No jo, ale mě tu vede cesta domů, tvoje tady ale neběží. No vždy ty tu seš taky. No říkám, Švanto, dnes je svatojánská noc, dnes není radno v temnotách se toulat. Dnes se otvírají temnoty, dělte tajemné. A vyvádí kousky, že dostávají děti psotník a má vytrhání. Co je to za Co je to za člověka, že se tak rouhá? Švando, varuj se ho. Já tě můžu napomínat, já tě učil brát píšťalu do ruky. Ať jsem se nenadal, že takového žáka vychovám. Jakého? Však ty mi rozumíš. A co pak jsme vyšli po sníkázání posloukat? Pojď, příteli, škoda každé chvíle. Švando, památkou tvých zestolných pěstonů tě volám. Nech spá, co spí. My si hledíme živého. Švando, poslyš. Zněly tu lidské hlasy. Nevím, kde se nacházím. Hlava mi jde kolem. Před očima hustá mlha. Darmo hlas můj zaniká větrem. Kdo je to zde? Jste to vy, milý Tomáši? Není to hlas celý Trnkovi? Je. Tak jsi už doma? Ode dneška. A co tady děláš? Švandovi hrozí nebezpečí. Jak to víš? V podvečer byla u mne žena. Tam mě vybídla ku pomoci o půlnoci na popraviště. Žena, pro boha, a jaká znáš jí? Znám i neznám. Když mi Švanda odešel, zjevila se mi a odvedla mě za ní. Dnes ale spatřila jsem můj divou dům. Tak teď tomu rozumím. Teď vím, co v jeho dudách vězí. On je dítě lesní pany a divy a diví duchové ho nezvlákají dokola. Kriste pane, a co pro něho mohu udělat? Divé ženy mu neublíží, ale vylákají-li ho půlnoční duchové a on si nevydá, nevy. On si...
krmáze do kuropění, tedy zahyne na těle i na duši. Pane Bože, a jak to zachrání? Jen čistá pana může ho zachránit. Budeš-li mít odvahu přiblížit se ke stolu, tedy jej zachováš. Odvahu mám, vždyť se zde jedná o duši. Odvážím se na to strašlivé dílo. Na sebe přitom nemyslím. Pane na nebi, veď kroky mé, abych v temnostech neklesla. Ejš, vládce nad hvězdami vysíle dospěla. U popraviště to je odlehlé místo v prostřed lesů, tam se před 100 lety prolévala lidská krev. Dejš, otec na nebesích, by dnes ani krůběj nepřišla na zmar. Poslali jste mi několik lidiček naproti. I to tvíš, ale nemohli nechat dovádět a podívat se zároveň. Teď už ale musí jít. No však je čas. Hostům se stejská pouzice. A co dělá jeho matička? Tamhle sedí a skulhrá. Snad bude chtít synáčka chránit. To půjde v sedítem provodu? Jo. Jo. Hej, se to je muzika. Je to ti jako nějaká reduta. Hola, tudáku, zahraj, budeme-li spokojeni, dostali štučnou vejcůšku. Což já můžu o sebe říct, že všecko, ale aby ta vejcůška stála za to. Nevidíš, jaká společnost tě pozvala? Ta ti nezůstane nic dlužno? Strážný anděl. Seber sílu, ať přijdeme mezi lidi. O, nech mě dříve tvé ruce a nohy zulíbat. Starý se raději sám o sebe. Zanechej živého života a pomysli na duši. Ano, dnes jsem dostal za vyučenou. Ale za všechno můžou ty zlořečené duši. Synu. Synku, zlořečenost byla v tobě. Nehledej ji v dudách, ale v sobě. V tobě byla ta zlá síla a tvou duši málem zahubila. Děkuji ti, dcero milá. Tvoje láska zvítězila. Jak? Ty paní? Nestrachuj se. Tak jak nově narozený den tam se z temné noci lidé, tak i vám teď nový životky nevěrnou láskou navždy dobře. Synku, budeš-li mít srdce čisté, duši prostor od zlé písně, sobeckosti budeš prosit. Budou dudy zpívat písně dobrým lidem pro radost. Švando, ty ani nevíš, co bych pro tebe učinila. Dorotko.
počít.